Ahoj, já jsem televizní vysílač a vítám vás u dalšího videa. A dneska si nebudeme nic hrát, ale napadlo mě, že by se mohlo natočit takovou challenge. Určitě ji všichni znáte, zkus se nezasmát challenge. No, co bych tam dál řekl? Možná z toho challenge bude i více videí. No, a asi to budu dále rozkecávat a jdeme rovnou na věc. Tak jo, a máme tu první video. A hele, to nevypadá moc bezpečně. Ha, to jsem se zasmál. Co to děláš? Asi to chceš zvednout. Vypadá to. Já to byl nějaký polystyren. Neříkej, že to bude zkoušet. Ne, to je špatný nápad. Asi to nám trošku nahlas, ne? Ne, další nápad podle videa. To není dobrý. Nic se nestalo? Paráda. Ne, vy to budete zase zkoušet? Já moc vtipné. Ale kámo, nekuř, brzo umřeš. Jo, aha, a ty pumpuješ. Co se stalo? Ne, to nedělej. Karma. Ne. Hele kámo. Za prvé nekus a za druhé to je špatný nápad. Hodně špatný nápad. Skok do dálky? Asi to nasažili a povedl jsem to docela. Hele, jeden za to bude určitě první, ne? No jasně. Pěkný. Ne. To je špatný nápad. Přesně. Pojď, zaber. Um.
Jo. Pěkný. Pěkný prank. To je naštve. Ha. Hele, kámo, nevím, jestli je dobrý zaplavat plpanu bude na novou láhev. Jo, to byl nějaký prank. Za hranici jdou, potom nějaký japonský. Ne, oni. To jsou zadí a zadí byl právě sám okraden. Jo, to se stává. Tu máš další, děkuji. No, naštve, že? Ha, ha, ha. To jste mě moc nerozesmálo. Jo, aha. Kámo, pokud to chceš zkoušet, tak to radši neskoušej a jdi hrát nějakou hru. Toto není bezpečné. To fakt není bezpečné. Ha, ha, ha. Tak jsem se zasmál hodně, ale tam zkouší létat. To rozhodně neskoušej. Jako potom se vykopeš v rybníku. To není dobré. A jak se rychle uvědomil, potom to nebyl dobrý nápad. Pěkný, pěkný. A se chtěla skopnout a ten míč. Simula. Tak od někdy jindy. Ha, ha, ha. Ach jo. Proč zde všichni kouří? Je to nejdravý, přiznáte s tím. Brzy vás to zabije.
Hele, to z toho rozhodně nikdo... co tam má vzadu za tu? Takže za prvé, na to prvěž větší rychlost. A za druhé, to tu není ten správný typ kola. A za třetí, nevím, jestli správnou rychlost, to jsem možná i říkal. Hop. No, alespoň se schladil, ne? A to auto bude někdo tlačit, ne? Jo, aha. Tak jo, máme tu další videa. No běž, kámo, běž. Nemáte letět náhodou nahoru. Asi to byly drobě těžcí. Ne? No? Ta si koupíš nový, no? Je, autíčko. Je moje, kde je? Pěkný. Smula, kámo. Ne, počkat. On tam piknul. Naběž. Jak se vodí. Naběž, pejsku, běž. Běž, sportuj. To mělo do hvězdy určitě hodně daleko. Ha, to jsem se zasmál. Kde to dítě sotva udrží na nohou? Pes je hral s rtěnkou. Nehrál, on jedl. No, připrav se, že budeš mít takové divné výkaly. Moje. Ne, moje. Moje. Ne, budem to se brát. Co to je? Co je to vlastně za druh opice? Ani nevím. Čeho se bojíš? Ty se bojíš velblouda? Kde je to míru belovní zvířata? Jak může být zvíře takhle chytré? A navíc, ta se těch lidí nebojí? Tam je myš? No jo. Tak pojď, myšičko, pojď dolů, pojď. A co dělá a ta kočka? Tak se asi pomůže taky. Kde paní kočka to vyřeší? You don't have a boyfriend. You don't have a boyfriend. I do. You're not allowed to have a boyfriend till you're 50. What do you think of the candidate? Pes,
Jak tomu pomáhá? O, pěkný. Tak se mi tam nepovedlo. Tohle chudák pánev. Nevím, co na to mám říct. Chudák pánev. Chudák dort. Co je na tom co vtipnýho? Nevím, žádný vtipce, tam ho nenašel. To máš to. Tak kočka. Ta kočka mi ho nebrá. Jak by tam schodila. Ach jo. Ne, to není pravda. Ach jo. Co s tím všichni máte? Nevím, jaký vtip byl ve tom schromžení dětků. Nebo spíš... To jsme viděli. Je koťátko. Je tak roztomilé. Kočička taky. Možná. To je tak roztomilý. Počkat. Tam fakt. No. Toto koťa musí mít ale hodně špatný život, když dělá to, co tam bylo zobrazováno. No tak jdeme na další zajímavá videa. Tak jo, máme tu další videa. Tak to by bylo dobrý. Pěkný volant. Fakt pěkný. A teďka ne, škoda, já jsem chtěl, že začne brčet, že dostala málo.
dobrá snídaně. To bylo dobrý. To se neplatí mít dva košníkové stoly takhle hodně blízko sobě. Ale tak se dají na ženský a... jo. Ani hrajou... to takové trošku jiné level hry kamen nůžky papír. Oni mu tam dali papír nebo co? Se takhle, to psal nevím, ale prostě to je dokonalý, jak prostě fouká a jak tomu spoukl jenom jednu svíčku. Já nic, já jenom muzi. Ale příště, tak si to lépe svařte. Za chvilku se vám takhle rozpadne celá motorka. Čističi Voken udělal svoji práci. No jo, kdy chce říš poskočit. Takhle to potom dopadá. No jo, musíte počkat, až tomu dojde benzín, pak se to zastaví, možná. Kaktus bolí, hodně bolí. To nebylo vtipné. Hele, rybaří, to byl mobil. Taká špinová voda, ne? Drobet. On si roztrhnul šatky a jsou nazupný. Běž. Podle zvuku, co je napsadí, to by jsem usadil, že je to nějaká prsačí amatorka.
Jo, to je naštve. Počkej, ne. Jde si tam. To asi musí bude. Přesně to se sami stalo mýmu bráchovi. Hodně rychle je facení. Jo, naštve. To ono bylo vtipné. Na to nedělají. Tomu se říká zlodějna. To tomu chalakovi, který teďka, no, tomu určitě hodně muselo bolet. No a to, co už jsme viděli. Ale ne se takhle výsledkem. Ant-Man doopravdy existuje. No, bezva. Ale kámo, příště asi na sebe vem jenom tolik, kolik uneseš. A pokud to neuneseš, tak poprosi kamaráda, pokud vůbec nějaký máš. No, aspoň jsi se zaplaval, hele, ber to pozitivně. Také se určitě holky nebolí. Ale všem si, že ta tyč je tam dobře vidět? Jo, aha. Já jsem myslel, že je to něco takového jako když jsem byl v Londýně a tam někdo převlčen za jodu a tak seděl na takový kovový konstrukci, která byla podpírána takovou jednou holí. Ale kámo, můžeš být to trošku rychlejší. A nebo příště zvolit jediný směr toho eskalátoru. To bolí. To hodně bolí. Tak jo, to se by byl konec videa. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a pokud ne, tak odběr. No a... u dalšího videa, ahoj.